Ok, ideme hodiť prvú. Jak jsi v sluchávkách, počkej. Tu kde šlo? Tak mi došlo dolů, kámo. Ok, Nešlo. toto. No já vím, já jsem si všiml. Víš, jak trošku hloupej. Kde tu knihu mám tu, No. nie? Já si zašlápnu z pecku, kámo. Som silný. Určitě vem ten ruku, jelikož tam budeš ještě toho, v toho end dungeonu, tak máš přece ještě ty. Však dobre, však si to vezmem. Dá. Je silný. Dobre. Zatiaľ idem na strechu. A zistíme smer. Lebo som na, no, Já vím jaký. Na 16 budeš. však som? 15. Jo? Tož, ok. Tak si směr. Tam tým smerom. Dej F3 a řekni mi, jakým směrem to jde. OK, ide to tam Musím dělat stále. směr. Nie stále, to je tam tým smerom teoreticky. Ne, to bylo jiným směrem, to už je kousek. To zmizlo. Jo, na strom. Už jsi kousek od toho. To nie je normálny zvuk, to počujem prvýkrát. Ty pičo. To bolo celkom hnus. Ti mrdá. Tak už ti mám vyfajčiť, hej. Pohoda. To je bezjištný. Ajajaj. What the fuck? Tak vůbec jsem ti nevěřil, kámo. Vůbec jsem ti nevěřil. Řeknu to na rovinu. Je to jasné, že nie. Nemusím ísť hore, paučiny mám posteľ. OK. Dobrý pojmenování. Som si mohol robiť viac posteli, aby som zabil draka. No a to nepotřebuješ. To vezmeš rukou. Máš ještě jednu knihovnu naproti WTF? To mám piči Jaký už. lak? Kámo, máš tam... Ne, jak tam běž? Běž do ní. Tak, teraz som sa zestral. Čo ti jebe? To mě poser. To mě poser, vole. Dobre. Čo ti? To mě poser. Ne. Fuj! Nešarnes. To sa despawnu. Co je za knihy? Co je za knihy? Co tam dělá? Neviem, ale vyjebané tam kempil a čaká na mňa. Je to hororový as fuck, ale už jsem úplně jako campy. O, nice. Dvě perly tam jsou, krása. Ty vole, podívej, zabít draka.
Ah. Dobre, ja ale asi tu Já bych robím to pejsku. kámo. Takže ahoj, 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 tady je Minecrafták. A v tomhle díle budeme zabít draka už konečně. Celou dobu jsme se na to připravovali a teďka už ten finální den. Protrpěl jsem si toho fakt hodně. Fakt už jsem si myslel, že to asi nedám, že to asi rečkvitnu, ale jsem tady. To můžete vidět. Dámy a pánové, dal jsem to. A jdeme na to. Oh yeah. Dobrý, ne? Mám tu ten respawn. No Jo. fakt, hej. Oh shit! Je Podal do som! vojdu, ne? Ale jsem nemohl. Jsi ve vojdu. Jo, Oh shit. jo, to je dobrý spawn. Postav si cestu hlavně. Tomu ver, že hej. Chceme vidět pečanku, že vidíš úplný hovno No, už třeba. je tu jeden démon. Už je tu ďalší démon. Už je tu ďalší démon. A to je česká Čo je nejaká? česká? Neviem, ale ja mám 5 To je démonov. fejková, kámo. A trochu ich odjebem. Z existencie. Sú ďalší démoni. Ó, už hovno vidím. Jak ma tu drak chytí, tak som v piči. OK, Water Bucket Challenge, kámo, když nic nevidíš. No to stačí, aby tě neviděl na nohy. A to nedá damage. Ah. Ty jak ty jetička máš s creeperem. Ti mrdá, ne? Je po tobě. Ti mrdá. No to se hodí, no. No, tam ty musíš nejlépe... What, ty jsi zničil? What the fuck? Koko, teraz jak mám veľký render, tak sa mi to laguje. Ty pičo. Jsi dead. Ja som dead. Mrazky. Ja nemám perly, bratu. Já to vím. Já jsem si říkal, prostě se nevzal nějaký. Jsem se hrozně bál. Kokot, jak mám ten render, tak sa mi to ešte laguje. No ja streamujem vlastne tebe aj Hantomu. Tých démonov je dole jak tolik. nasratých. Pičo. Water Buckets. Wow. To je ešte jeden. Ty dám se nějaká spavil, kámo. What the fuck? To máš si odehrát, kámo, tohle. Jak máš zabít toho draka. A to se ještě postel, vole. To ti to pomohlo. Proč Chocobo? Kokot, a ešte bloky má malo. Však nemá ani No, crafťák. ty žádný nevzal. Ty žádný nevzal, kámo. Ty Tak máš ja třeba, som že miliardu bloků nečakal, a že tu můžeš budem dát taky. stávať cez všetko do piče. Zase pitvonou šipu taky máš tady. What the fuck? Prečo mi to What nestrelá the fuck, proste? kámo? To se Dobre. laguje, musíš udržet. Nice. Ještě tam máš krystalní, že jo? Nich koľko tých dole, vidíš koľko ich tam je. MLG Water Bucket. Boj. Ja sa budem musieť nejako vrátiť domov. Nemáš jak, musíš se zabít. No dobrý. Ok, ja teraz pôjdem ťažiť Teď. obsidian. Potřebuješ vyšší render a můžeš střelit všechny ty To dostrelím. zbytek. Jo. Já to musíš vidět. Trošku moc. Abych nemohl. Abych nemohl. On je nad tebou, kámo, přímo. Brda. On tě chce, bratu. Ja viem, bratu, že ma chceš, ale... Počkaj si na chvíľku. Môžem toto chytiť? What? Tam typek dělal, tam se... What? Koukal to draka? Neviem, čo tam Viděl jsi to? robí. Typek se prostě sedl, nebo stoupil. Aha. Je do piče. To ti bude stačit. Reálně. Můžeš skočit. Nevím. Ale to středíš. Nemusíš trošku výš. Nice. Ještě tam máš jeden. Gerald je zase tady, vole, kokot. Aha, OK, to sú... a už se nemůže regenerovat, asi.
Vážne Mám nemám pocit. nič. Ježiši, Brato, teraz som si počkaj, dal veľký renden, teraz na mňa nechoď. O kurva, demon. Dobrý, to on spadl. Tak to není rend... OK, nič nevidím. Skakaj, skakaj, co se bojíš? Dobre, už nemôžeš zdávať. Á, tu si. Kokot, ale neportuj sa mi hore. Tam si zlaté jablko na teba. No vidíš. Nemám moc velký damage. Ale dáva to. Počkaj, víš. Ako dává? To rovně aspoň. Wow. A do piče. A do piče, on je pustil. Ten drak je pustil, kámo. A je, on ich pustil. Drak, ty vieš, jak hráš. Oni nevedia schodiť Říkám, to je AI po nějaký, no. blokovu. Bratu. Spadni. Jak Fenex to laguje. Lebo je tu jak nasratých. Aj dole je jak nasratých. Je to lepší? Asi o niečo, hej? Ale o dosť nie. No jak to ostatní. Dobre, zapnem si to. No vidíš. No vidíš. Co se stalo? Jo, TNTčka. Nie, vlastne teraz tam mám veci. To jak vyzerá? Hodně na sobě. Dobre. Polky si tu nechám. Oni by sa mohli despawn pár ľudí, nie? No ne. Drag už... Kdy jsi umřel? Březu kámo český pece, tak podobně. What the fuck? Prečo idete toľkati po mne, vy skurvysynovia? To Prečo kurva musím vidieť? seká. Dobre, budem musieť nejak odlakať. Jo, actually jo, ty můžeš je navést na druhou stranu mapy a pak tam doběhneš, až umřeš. No tak to by ma nemohol spomalovať, typek. Tomahawk. Jo, tohle je smart. Prostě jdi rovně furt. Jít? A pak si jdeš pro věci. Jak ideš všetci Drak jde po mne. tebe, vole. To vyzerá úplne zaujímavo. No. Kočia so mnou dovedu? Asi nie, že? No. Ja potrebujem zničiť obidva, ale... Jo. Nie, mi vypadli veci? Nie, nevypadli. Ne, nepadli, nepadli. Je to fajn. Tak teraz už iba jediná vec, čo stačí mi urobiť, si obstávať takto, nech mi to neviedlezu. Tí vyjebanci. Jo. Jak sa dostal tento vyjebanec? Už asi viem.
Skurvysyn. Pievaný. Kam utekáš? Kam utekáš? Kam utekáš? O můj bože. S týmito Takže lagmi. ahoj, ahoj, ahoj. Konečne sme porazili toho draka. Jupi. Konečne, s týmito Porazili vyjebanými sme toho lagmi. draka. No a teraz ísť dole za tými susedmi. O, Počkaj, ja ich dojebem do toho portálu, nech tam všetci doskačú. To je plán. I guess. A to sa mi to nebude lago, ale tu je toľko tých jeleňov vyjebaných, vďaka ktorým sa to tiež laguje podľa mňa. Nemôžem ich nejako oni tam pak padajú. Či? Ale neportujou sa. Či? A však sú tam dvaja, portujú. Portujú. Aha, yes. Tak je smart. Aj Geraldot. Sigma boy. Kámo, ne, nespívej tady ty vole. Kámo, to je hrozný. Co si robíš, piču? Moje data. Nevím proč, ale je tam hlína. Dobre. Tak dámy a Fúha. pánové, zvládol som to. Vyhral som, dohral som This is Minecraft. the end. Je to end. Woo! Trvalo mi to iba koľko? 12 hodín? Nie. Hovno, 9 či koľko nejak. To je v pohode. To je v pohode. Som doma. Jak bude Kubo chcieť ďalší diel, tak nech mi napíše do komentáru. Dobre, dobrú noc, vyhral som silný. Na to si dám rúbsak na chrbát. Tak nie dám, lebo tu mám, aha. Tak nic. Tu máte všetci. Mám asi thumbnail. Asi jo. To je dobrý, si screenshotni. F2 rovnou. Wow. Dobre, bratu. Chceš to poslou, prostě prodám.